V roce 2011 3 miliardy 300 milionů amerických dolarů utratily společnosti z celého světa za mobilní marketing. V roce 2015 to bude 20 miliard 600 milionů amerických dolarů, které zaplatí společnosti z celého světa za reklamy v mobilních zařízeních. A vy z toho nebudete mít ani halíř? Existuje ale možnost, jak na tomhletom můžete vydělat. Začněte používat aplikaci World Ad Cash. Představte si, že vy a další uživatelé, kterým aplikaci AdCash doporučíte, vyděláte peníze pokaždé, když zhlédnete reklamu na displeji vašeho mobilu. AdCash je přelomová technologie v odvětví mobilní reklamy. Díky AdCash mohou firmy dostat jejich reklamy tam, kde nikdy předtím nebyly vidět. AdCash mění mobilní telefon v reklamní plochu, které lidé věnují pozornost pokaždé, když odpovídají na volání nebo přijmou zprávu. Vybudujte si úspěšnou kariéru v nejrychleji rostoucím oboru na světě. Je to jednoduché. Za prvé, připojte se k AdCash zdarma. Nainstalujte si aplikaci AdCash na mobilní telefon s Androidem nebo si kupte Diamond Mobile a začněte vydělávat peníze pokaždé, když přijmete hovor nebo obdržíte zprávu. Za druhé, pozvěte přátelé, rodinu, známé a vybudujte si vlastní síť uživatelů aplikace AdCash. Čím víc jich bude používat aplikaci, tím víc vy na tom vyděláte. Vydělané peníze si vyberete jednoduše prostřednictvím debetní karty World. To je World Ad Cash.